Ty už jsem? Jo. Já budu brát, jau, to bolí. Emičko, dej mi to, dej mi zajíčka, zajíček pláče, tak. No ještě. Máme zajíčka. Pak máme, dej mi ho. Jau. A já ho mám. Koukej, a už je nahoře. A on nahoře. Nedáme. Pojď štěkat. Hap. Tam se skořala. Pojď nahoru, koukej, pejte splečí. A jak se Emičko, pomoc.